akrobacie, to je hlavně o sebekázni. A když jsou videa, kdy japonský pilot opravdu bere na rychlosti dvouma rukama za ten knipl, tak to je skutečnost. To je Tiger Mount podplošník tady, který je vlastně unikát, není to replika. Já budu rád, když to zavrčí, když to dostanu na plochu a když to dostanu do vzduchu, tak budu hodně šťastný a nejšťastnější budu, když to bezpečně dostanu na zem. Cyklus rozhovorů s piloty a konstruktéry letadel o jejich lásce k létání sledujte v premiéře v sobotu od 18 hodin na televizi A11. Dokázali.